Tak, krásný večer, Honzo. Ahoj. Ahoj, dobrý večer všem. Já tě vítám při našem povídání o podnikání, o životě, o úspěších a neúspěších. A v krátkosti bych tě ráda představila. Honza Vorel je majitelem společnosti IPC Corporation, která umí zařídit, aby internet a webové stránky přinášely nové klienty a nebyly pouze drahou vizitkou a dokonce vydělávaly peníze. Kromě toho Honza provozuje aplikaci webmeeting.cz, která šetří čas online schůzkami, protože vy nemusíte nikam cestovat a veškeré schůzky děláte z pohodlí své kanceláře nebo domova. No a jak tvrdí Honza, klidně i z postele. No a ve volném čase profesionálně lyžuje, vede lyžařskou školu a když není sníh, tak se věnuje turistice a s turistickým oddílem v mládeže cestuje pěšky tady po horách. Honzovi je 41 let a z toho 20 let podniká. Honzo, 20 let je dlouhá doba. Byly v tomto období nějaké milníky, mezníky, které stojí za zmínku, které určitě nebyly třeba lehké? Děkuju. No, já už jsem si těch různých fakapů zažil docela dost. A mám takový dva, poměrně veliký, kdy ten první byl o tom, že jsem Podnikal, měl jsem firmu, dělali jsme v podstatě to podobné jako teď, ale uh, měli jsme jednoho hlavního klienta, kamaráda, a ten uh, v jednu chvíli přestal úplně platit hned. Pak to bylo ještě později a protože byl kamarád, tak jsem mu samozřejmě věřil a uh, dospělo to k tomu, že jsem vlastně zkrachoval. Uh, to určitě není příjemný. Nikomu to nedoporučuju. Wow, Honzo, vzal jsi si z toho pro další podnikání nějaký poučení? Jednoduchý. Nespolupracuji s kamarádama. Ale to, jenom o tom to není. Je to určitě i o tom, že by měla být nějaká diverzifikace těch případných příjmů. A bereš zálohy třeba od klientů? Neděláš už takhle zadarmo? Dneska máme produkty nastavený tak, aby klienti platili ideálně pořád a my pro ně pořád něco dělali. A rozhodně si nejsem úplně jistý, že záloha nutně všechno vyřeší, ale rozložení příjmů a v nějakém čase a rozložení práce v nějakém čase je určitě pozitivní záležitost. A zmiňoval jsi dvě takové situace, které nebyly příjemné v podnikání. Co bylo tou druhou? Druhá se sešlo několik životních situací najednou, a kdy doma nám nějakým způsobem úplně nefungovala správně rodina. To samozřejmě zabere hodně energie, sežere. Odešli mi v podstatě asi tři klíčoví lidé ve firmě a k tomu jsme měli několik velkých klientů ve smyslu nadnárodní společnosti a tam se postupně v průběhu v jednoho roku sešlo to, že nějakým manažerským rozhodnutí úplně někde jinde byly naše projekty škrtnutý. A což teda je smula a když najednou přijdete o 50% příjmů, v tomhle v našem případě to bylo asi 60%, tak se s tím strašně těžko pracuje. No a jak jsi to vyřešil a jak jsi si z toho vzal poučení? Malí klienti a hodně. Takže víc malých klientů, jednoznačně. Určitě víc malých klientů a diverzifikace příjmů je cesta, jak to, se tomuhle z tomu bránit. protože Nyní máme určitě víc jak 70 našich příjmů z různých malých podnikatelů nebo respektive z malých obchodů. Honzor, dnes tady už zaznělo při jiných rozhovorech třeba téma úrazu. Máš nějaký tip na to, jak se vlastně vyvarovat takových situací, když už nastanou? No, úrazu se člověk těžko vyvaruje. Zrovna mě zítra čeká operace. Tak děkuju. Spíš já bych chtěl povídat o tom, jakým způsobem podnikám a proč podnikám. Mě to baví. Mě prostě baví ten přístup, baví mě to pracovat s lidma, baví mě to pracovat hodně, někdy a někdy zase málo. A já to vidím, že podnikání je prostě one way ticket. Prostě není jiná cesta. Počkej, jak to myslíš? Jakože kdo jednou se stane podnikatelem, tak ten už je na navěky podnikatelem. V podstatě. Pokud to má srdcem, tak se jednou stane podnikatelem a pak prostě podnikatelem je. A z mého pohledu cesta od podnikání pryč, jich je málo a jsou většinou buď a anebo špatný. A to například jako co? No, já už jsem si to taky zažil, zkusil. V jednu chvíli jsem to chtěl jakoby vzdát a hledal jsem nějaký cesty, jak, jak dál. A, Všichni víme, jak tady u nás vypadá politická situace. A ona se teda mění v průběhu let, ale furt to není dobrý. A já mám zkušenost, že v politice je jedna cesta, jakým způsobem může podnikatel ukončit svoji činnost a dát se do politiky, protože pokud jsem vůdce, lídr, tak mám šanci v politice uspět, protože jsem třeba charizmatický nebo protože mám nějakou dar prezentovat lidem a tak, ale taky vidím, že to je cesta ponižující a Rozhodně ji nikomu nedoporučuju. Takže ty jsi neměl ani jednou a, vlastně takový pocit, že s tím praštíš, protože jsi měl v sobě zakodováno tohleto, že když už seš jednou podnikatel, tak navždy. No, já jsem právě to zkusil, a přišel jsem na to, že to je tak špatná cesta, že je lepší podnikat. Tak Honzo, já ti držím palce, ať ti funguje podnikání, ať ti zítra dopadne u lékařů všechno v pořádku a těším se na viděnou třeba zase online na webmeeting.cz, což je tvoje skvělá aplikace. Krásný večer. Děkuji, krásný večer všem.